Zdravím vás, přátelé. Máme úterý 15. srpna a já jsem opět vyrazil do lesa. Bohužel už poměrně dlouho nepršelo, takže v lese začíná být docela sucho a vzhledem k tomu, že média docela pravidelně informují o tom, že houby konečně rostou, zatím jsem potkal víc houbařů než hůb. Že je sucho, dokládá i tady můj prvonález tihle babek, protože jak vidíte, už mají popraskané kloboučky, což svědčí o tom, že by potřebovalo opět trochu zapršet. Nicméně tahle asi bude ještě použitelná. Tyhle dvě bohužel vypadají, že tady budu muset nechat, takže dnešní první hříbek a já jdu rychle dál, než mi doženou ti houbaři, co jdou kousek za mnou. Tamhle první dnešní bedla. Jak jsem říkal už na minulém videu, bedly miluju, krásně jsou vidět z dálky, takže se dobře sbírají. A v těchto lesích rostou docela hodně, už jsem potkal pár ořezaných, takže musím pohnout, ať jich nazbírám co nejvíc. A tahle je krásná, ještě mladá, úplně ideální kousek. Takový mám nejradši. Beru, jdu dál. Tak, konečně jsem zase narazil na místo, kde vypadá, že široko daleko ani houbař. Tyjo, dneska je to v lesích strašný, fakt víc houbařů než hub. Nebo jakože houby by byly, ale babky všechny plesnivý. Tak aspoň tady pěkná kolónie píchavek, takový hezký. Hele, tady jedna, tady takových víc při sobě, tady další, tamhle. Vezmu je. Třeba bych si mohl udělat polívku, ty píchavky jsou na to best. Doporučuji, když takhle uvidíte píchavky, zvlášť tady tenhle ten druh. Velmi dobrá do polívky. Podle mě do bramboračky úplně nejlepší houba. Takže beru a jdu rychle dál, protože za mnou jde nějaká banda houbařů. Heleme se, koukejme se, co pak je to tady za pěkný hříbek. To mě určitě nesklame, to určitě bude hříbek. Že jo, je to kozáček, nejspíš kozák pod dubák, neboli kozák dubový, i když ne, počkat, nemá tak žlutou nožičku, bude to nějaký jiný kozák. Teďka bych nekecal, přesně nevím, ale nějaký kozák. Super. Beru a jdu dál. Tak, po pár desítkách minut v lese tohle, tady bych rád doplnil, je to teda kozák habrový, hnedka jsem si vzpomněl, jak jsem vypnul kameru. Omlouvám se, jsem takový trochu rozlítaný, teď jak mě pronásledují ty houbaři, jejich plný les, tak se pochopně snažím spěchat a tím pádem to video možná nebude úplně tak super kvalitní. Ale zatím úroda taková ideální vlastně na polívku, píchavky, ten kozák, tamhle jedna babka, bedla, holubinky mandlové, nějaký klousky. Tady je bedla, hnedka vedle druhá bedla, tamhle v dálce třetí bedla, tamhle nahoře to už asi nevidíte čtvrtá bedla. Tak se pokusím sebrat, než mi na ně někdo vlítne. Jdu na to. Tak, moje prozatímní poznatky z lesa. Tamhle ty jehličnaté lesy, ty jsou úplně marné, tam je prostě sucho, neskutečné sucho, nic tam neroste. Na ty pršelo málo. Listnaté lesy jsou trochu lepší, ale paradoxně je už teda taky strašné sucho, ale ten paradox je v tom, že babky, co tu rostou, jsou všechny plesnivé. I když je úplně sucho. Bedly už jsou zase strašně vysušené. A není jich mnoho. Tamhle zrovna v tom sluníčku teda jednu vidím, tak se jdeme podívat, jestli je dobrá. A jinak teda samej houbař, no. Dneska je to taková honička před houbaři. Tak co tahle bedla? Co? Ta by ještě mohla být, že bude se dát, ne? Krásná takhle na sluníčku. A trochu ožraná od slimáka vidím tady z téhle strany. Ale myslím si, že ještě půjde. Tak ji vezmu a zkusím štěstí v lese tamhle nahoře. Protože zatím je to docela bída. Jak to na konci minulého týdne začalo, tak musím říct, že teďka
to zase celkem přestává. Vzhledem k tomu, že vypadá, že moc pršet nechce, tak letní sezóna si končí a uvidíme, co na podzim, no. No nic, beru bedlu, jdu dál. Tady je nějaký mini babkoviště, nějaký suchý babky jsou tady. Támhle. A tady jedna taková zase velká, masivní, které si nejsem vůbec jistý, ale kouknu na ní. Jo, tak to si myslím, že tu už tady můžu nechat svému osudu. Co ty menší? I kdo ví, co bez tak budou chrobavé v tomhle suchu. Vůbec bych se nedivil. Plesnivá, tradičně, jasně. No, tak babky asi nic dneska. Všechny nějak chytají plíseň nebo nedohůba. Možná tadle, ale podle těch dírek si myslím, že stejně bude chrobavá. Ach jo, tak zatím nic moc. Ještě počkat, co tadle? Tak tu taky zkusím, ale taky vypadá, že už ji napadli chrobáci. No, uvidíme, co dál. Dívejte tamhle na to bedloviště. Dívejte se na to. Tomu říkám úrodný plácek. Hele, tady jsou 4, možná 5, nevím, co tamhle to vzadu. Tady další 4. Taky už vypadají trochu poschlejc, ale jsou tu. Takže si je zkusím pozbírat. Vím, že mezi nimi rostou nějaký pěkný píchavky. Takže tady to místo vypadá luxusně. Jdu na to. Tak jedna z těch bedel už byla takováhle ožraná. Hodně tu nechám. Ostatní byly ale nádherné, takže mám plný košík bedel. Hej, paráda. Vypadá to dneska na bedlový krém. Tamhle mimochodem vidím další bedly. Jo, hele, jedna, druhá. Tak tomu říkám banda prasat. Cože, kolik vás je? Ty vole. Tak to jo. Jedno zapomenuté prasátko, běž, běž. Ne, počkat, to je ještě víc. Kam jsem se to dostal? Dálnice prasat. Jo, tak tohle aspoň vysvětluje, proč je to tady všude tak porytý. Všude samý prase. Tak to pak jo. Hele, další pěkný místo s bedlama, co vám ukážu. Kde jsou mladý, krásný. Jedna, druhá, tady 2. Tamhle jsem vedle přes cestu našel další 2. A tím pádem podívejte najednou i v tom suchu půlka košíku. Tak 80% bedel, nějaký starý, snad ještě použitelný babky, klousky, tak ze 3 hrstí píchavek. A na to, že jsem potkal asi 12 houbařů a v lese je neskutečně sucho, jen se na to podívejte jak. Úplně prostě vysušená půda na prach. To je strašný. Takhle rychle to vyschlo. Neuvěřitelný. Takže houby tady ve hřibech momentálně končí, no. Jestli nepřijde další déšť, a to bohužel moc nevypadá. Tak jdu se brát tyhle bedly a jdu dál. Tady jsem našel nějaký dobrý místo, kde jen tak chodím a nacházím samý bedly. Tamhle to vypadá na už fakt hodně jetě, hodně starou bedlu, co? Nebo že by? A tu už tady asi nechám na další generace. Je sice ještě taková na pokraji použití, ale mám jich v košíku dost. Nicméně, tamhle ty vypadají mnohem líp. Hele, abyste je viděli všechny. Tady jedna taková velká, která si všimnete z dálky. Tamhle za ní malá.
Tady další malá. Tak to už je asi 10. bedla, co tady na těch, co já vím, 20 metrech čtverečních byla. Super místo. Podívejte na tyhle ty obrovský kováře. Co myslíte? Je ještě něco z toho jedlí? Tady ten malý by mohl, co? Tady jsou nějaký takový... ne, taková srostlice neskutečná. No tak to je nářez. Podívejte se na ně. Tak já je zkusím krouhnout, jestli jsou zdraví, a budu to muset vzít takhle celý, když se to tak podařilo vytrhnout. Tomu říkám gigantická srostlice gigantických kovářů. Kováři většinou nechrobaví, takže tady tomu věřím, tohle bude dobrý úlovek. Jinak moje místo s bedlama zabralo, nejenže tyhle kováře, ale košík už je najednou skoro plný bedel, 2 docela pěkně vypadající babky, takže super místo. Takže hele, jo, z jaký dálky jsou vidět bedly a proč jsou teda tak úžasnými houbama. Schválně, kdy je uvidíte. Či vidíte? Ještě ne? To horší přes to video, co? Je to taky strašně daleko, než se k ním dostanu. Teď už si myslím, že byste je mohli vidět. Hele, další bedloviště. Tady zrovna ta první teda vypadá, že je stará, uvidíme, co ty další. Protože opět jsme na místě, kde jich celkem je, hele. A i ta stará, tu už brát nebudu, ale tamhle ta vypadá docela dobře. Tahle si myslím, že vypadá určitě dobře. A možná budou dobrý i tamhle ty 2, hele. 1, 2. Pěkný místo s bedlama. A jestli nekecám, tak tamhle je taky 1. Pak se tam půjdu podívat. 2, možná ještě i tamhle dokonce. Tyjo, začíná to dobře s těma bedlama. Jdu na ně. Podívejte na tyhle 2 bedly. Jsou fakt krásné bedly. Co? Parádní mladé bedly. Tady ještě 1 baby bedla. No nechci kecat, na to, jak bylo v lese spoustu houbařů, tamhle v dálce vidím další 2 bedly. Tak jakože zcela upřímně já mám plný košík. Poctivých 8 kilo hřibů, bedel, babek, píchavek. Já už to pomalu nemám kam dávat, ještě pozbírám tyhle. Tamhle nevím, jestli vidíte, v dálce je další bedla, tam je taky vedle bedla. A půjdu domů, protože došlo místo. Teda v tomhle suchu z tolika houbaři, co jsem potkal, to jsem nečekal, tyhle lesy jsou sakra plodné, ale jak říkám, bohužel to dochází. Jestli nezaprší, tak přestávají být plodné, ale dneska si to fakt užívám. A závěrem videa ještě 3 krásné bedly, 1 a tady 2 přímou cesty. Košík už mám plný, jsou tady hlavně ty bedly, nějaký píchavky, klousky, tady kozák, mám tam březový, habrový, tady ty veliký hřiby kováře, co jsem našel. Schlídím ještě ty bedly, no a už to nemám kam dávat, začíná mi to pomalu přetékat. Nejvyšší čas vydat se domů. Už to prostě dál nezvládám sbírat a už jsem taky upřímně řečeno unavený. Takže hele, asi takhle, v lese je úplně sucho, fakt jako mrtě sucho, už ty houby začaly schnout, včetně těch bedel, které to sucho jak snáší. Takže jestli nezaprší, tak už do chřibských hvozdů chodit nemusíte. To nemá smysl. To, co prostě nebylo možné nazbírat dnes, eventuálně možná ještě zítra, to znamená ve středu, tak v podstatě jste bez šance dál. Tady už prostě nic neporoste, dokud zase pořádně nezaprší a pořádně nemyslím nějakou silnou bouřkou, no by to spíš chtělo tak den, možná spíš 2 intenzivního deště. To by bylo super. No, tak přejme se, ať to brzo přijde. Zatím se mějte a ať se vám s houbama dál daří. No už jsem si myslel, že úplně konec.
Ale nechci kecat. Tady tohleto vypadá jako malej hříbek pod dubáček. Úplně malinký. Dívejte na něho. Tak to pak jo. Tak to se poštěstilo. Konečně první malý bílý hřib. Super. Tak teď už mám fakt všechno. Yes.